Dobrý den, jmenuji se Dagmar Kadlec a jsem mentorem osobního rozvoje. Napsala jsem pro vás článek, který se jmenuje Máte čas na čas? Na nic nemám čas, kdybych měl nebo měla více času. Čas je můj nepřítel. To určitě slyšeli alespoň jedinkrát všichni, anebo to sami říkáme. Všechno, co děláme, vyžaduje čas. Den ubíhá pod ní a my se bojíme ohlédnout, co všechno jsme nestihli. To není pozitivní příklad, ale určitě lepší od druhé varianty, kdy utrácíme čas na věci a činnosti, které nám nic nepřinesou. Takovéto zabíjení času zabíjí naši tvůrčí představivost. Správně hospodařit časem není žádné umění, ale musíte z toho vytěžit, co nejvíc to jde. Více se dočtete na mém webu životbezlimitu.com. Děkuji vám za váš čas.